Krásný den, vítám vás u sledování Expressu Hradce Králové. Dnes se podíváme na podpis smlouvy ke stavbě fotbalového stadionu a taky vám řekneme, kolik po městě parkuje autovraků. V Hradci Králové jsou zase o krok blíž ke splněnému snu v podobě nového multifunkčního fotbalového stadionu. Trojice dodavatelských firem se totiž brzy pustí do stavby. Smlouva je podepsaná a stavba za téměř 600 milionů korun může začít. Ty dnešní pocity jsou naprosto fantastické, protože se skutečně podařilo zrealizovat to, co jsme slíbili a co jsme realizovat chtěli. Nová aréna počítá se zachováním pro hradecký fotbal typických lízátek. Lízátka budou demontována, budou ošetřena odborně, budou repasována a budou umístěna zpět do konstrukce tak, jak je obsahuje tady předběžná nabídka. A právě demolici lízátek celá přestavba na podzim letošního roku začne a hotová pak bude do 2 let. Kapacita na fotbal bude 8 000 a na koncerty až 25 000 diváků. Doba pro dokončení celé té stavby do roku 2023, jak jsem tady už i zmiňoval, je naprosto reálná a stihneme to. Kolem stadionu povede 600 metrů dlouhý atletický ovál a pod tribunami bude krytý 100-metrový tunel s osvětlenou trojdráhou, tělocvičnou i posilovnou. Amfiteátr nabídne třeba i dožinky a výstavy. Po městě je v současné době zaparkováno 80 autovraků. Často na ně narazí strážníci při svých pochůzkách nebo na ně upozorňují lidé, kteří kvůli nim nemají kde zaparkovat. Za vrak se přitom považuje i auto, které má 6 měsíců propadlou technickou. Autovraky nechávají jejich majitelé nejčastěji na sídlištích, kde zabírají parkovací místa ostatním. Třeba tady v Hradci Králové v Třepši najdete takové vraky hned 2. Auta jsou většinou bez oken, plná odpadků, bez kol a bez zrcátek. Pokud městská policie zjistí, že vozidlo vykazuje známky vraku, v prvním fázi se snaží najít majitele tohoto vraku. To znamená, vyvěsí na okýnko upozornění k tomu, aby vozidlo buď bylo zlikvidováno, odtaženo, anebo a jiným způsobem zmizelo z toho parkoviště. Majitele se podaří zjistit ve 2/3 případů, ten se pak na vlastní náklady o vrak postará. Velká většina je právě v té fázi čekací. Asi 19 autovraků má na starost odbor majetku a v současnosti prakticky každých pár dní jeden z nich odtahujeme. Jeden takový kuriózní vrak nedávno odtáhli strážníci z parkoviště u obchodního domu. Citroen napěchovaný odpadky tady delší dobu sloužil jako domov bezdomovců a hyzdil okolí. Královéhradečtí letečtí záchranáři dostali 2 nové speciální přilby. Helmy za celkem 150 000 korun omezují vibrace při letu. To ovšem není jejich jediná vychytávka. Přilby, které používají záchranáři už od roku 2009, jsou důležité hlavně pro bezpečnost. Díky nim posádka ve vrtulníku komunikuje a piloti si na ně mohou připnout brýle na noční vidění. V minulosti měla posádka jen sluchátka s mikrofonem. Při letu do Vrchlabí došlo ke srážce našeho vrtulníku s kánětem, což způsobilo jednak, že prasklo vlastně čelní sklo v kabině, došlo k lehkému zranění pilota a ten vrtulník musel nouzově přistát a naštěstí ta nehoda neskončila žádným závažnějším průšvihem. Právě tento případ z roku 2005 byl impulzem pro schánění peněz na profesionální helmy a to se po 4 letech podařilo. Nyní dostala letecká záchranka další 2 nové přilby od sponzora. Pro nás je to určitě významná pomoc a velmi si toho vážíme, protože ta helma musí splňovat spoustu leteckých certifikací a spoustu norem. A nové helmy už jsou tečkou za naším magazínem. Mějte se krásně a za týden na viděnou.